Pak jsme dneska měl kvrtně štěstí a zachytal nám Kuba Soukup a nebyl to po dvou třetinách, bylo 7-8-0 a pak Kladno, tak se nemohl nikdo divit. A jsme dali náhodného góla na 1-1 a jenom ta hra se otočila a si myslím, že jsme ještě nějaký šance, že jsme tady mohli uvakovat ještě nějaký bodík, ale jeden bod, my jsme rádi za něj, za ten předvedený výkon jsme rádi za bod. Samozřejmě, ty říkal Míra, tak po těch dvou třetinách to mělo být 7-8-0, jak říká, souhlasím naprosto, ale naše lehkovážnost zakončení, když jsme se tam chtěli dávat do prázdné brány za stavu 1-0, to se nesmí stávat, ale bohužel se to stávalo, tak nás Ústí spravedlivě potrestalo, když jsme nezvýšili ten náskok, ale samozřejmě musíme kluky pochválit za ty první dvě třetiny. Mimo toho zakončení ta hra vypadala velmi dobře a jsme maximálně spokojeni a myslím si, že jsme si ten druhý bod zasloužili, protože jsme byli po většinu utkání lepším týmem.